Strana 5, plný čtverec, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Opět zde máme hodně příkladů. Tentokrát na odčítání. Kdo umí z paměti? Nádherný. Kdo si pomůže kolečky dopočítadlem? Také dobré. Ale my si dneska ukážeme, že si můžeme ještě pomoci číselnou osou. Takže číselná osa trošku se mi zvlnila, ale to mi nevadí. Tady odtud budeme začínat, to je start a teď si očísluji číselnou osu a jdu počítat. 5 bez 4. Takže 5 a když je to bez, tak musím zpátky. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř. 1. 5 bez 3. 5. A bez jedné, bez dvou, bez tří. A ukáže mi to na 2. 5 bez jedné. 5. A jeden skok zpátky. 4. 3 bez jedné. 1, 2, 3. Tady. A jeden skok zpátky. 2. Vidíte, jak krásně a rychle vám může pomoci číselná osa. Zkusíte to, anebo radši budete počítat z paměti. To už záleží na vás.